Název tohohle videa není žádný clickbait, dneska se skutečně budeme bavit o sexu. Jak naznačit partnerovi netradiční sexuální úchylku? Nikam neodcházejte, nebojte, o sexuální poradně Bohuši Matuša a jeho o 30 let mladší ženy Lucie se v tomhle videu rozhodně bavit nebudeme. O tom se rozhodně nebudeme bavit v žádném mém videu. My se spolu dneska ale podíváme možná na ještě děsivější místo. Na základní školu. No a když se tohle sune do tamtoho, tak se tomu říká, no, tamto, ten styk. Vrací se vám nepříjemný vzpomínky? Nejste jediný. Sexuální výchova na školách je alespoň dle mých zkušeností v naprosto katastrofálním stavu. Dle průzkumu, co jsem si udělal mezi vámi, co mě sledujete na Instagramu, se čtvrtina z vás ve věku 11 až 15 let o sexu ve škole vůbec neučí. Dnešním videu vám ale nebudu vykládat o svém coming outu, prvním sexu nebo raní erekci, od toho je tady podcast Polštář, který jsem připravil společně s Natylou a Českým rozhlasem, a kde přesně o těchto tématech mluvíme. My se tady dneska společně zaměříme na to, jak se o sexu učí na českých školách. Patnáct let, základka. Nás vůbec neučí sexuální výchovu a rozmnožovací soustavu jsme v biologii přeskočili taky. Podle mě půlka třídy ani netuší, jak funguje rozmnožování a sex. Na střední ani na základce jsme tomu nevěnovali téměř žádnou váhu. Prakticky všechny znalosti, co mám, jsou od mých rodičů či z internetu. V sedmé třídě nám řekli, že bude nějaká přednáška a ten den nás rozdělili na holky a kluky. Kluci byli celý den na školním hřišti a my zažívali noční můr. A já za sebe asi musím říct, že kdybych měl zapátrat v paměti a přemýšlet o tom, jak jsme se o tom učili my, tak ten příběh by byl asi docela dost podobný. Pamatuju si totiž, že akorát někdy v nějaké sedmé, osmé třídě jsme měli jednu dvouhodinovku, kde jsme se rozdělili na kluky a holky. Holky odešly do jedné učebny na nějakou besedu, kde vlastně ani pořádně nevím, co se tam dělo. A nám klukům tehdy pustili nějaký prazvláštní dokument, mám pocit ještě na nějakém VHSku. Kde se tak nějak prazvláštně mluvilo o nějakých sexuálních nemocech a o tom, jak máme používat kondom. A to bylo, mám takovou obavu, v podstatě tak nějak všechno. Obecně mám vlastně asi tak trochu pocit, že výuka sexuální výchovy na českých školách se obecně zmrzkla, protože tohle je nákres mužských pohlavních orgánů, tohle je nákres ženských pohlavních orgánů, příští hodinu si na to napíšeme písemku a teď se pojďme učit něco o kamenech. To, co proběhlo u nás, bylo až na střední škole, včetně nadávání kondomu na polystyrenové penisy. Holky s klukama dohromady. Jen si myslím, že už nám tehdy bylo 18 a tak dost mých spolužeček už to mělo za sebou. Potvrzuje to i má myšlenka, že dvě odešly kvůli těhotenství předčasně. O sexuální výchově by se na školách rozhodně mělo začít mluvit dřív. Podle mě tak sedmá, osmá třída je strop. Jasně, já si moc dobře uvědomuji český zákony. Sex a jakákoliv sexuální aktivita obecně je v Česku povolená až od 15 let. Ale nemyslím si, že je správný, abychom se o sexu začínali bavit až právě v těch 15. Navíc je podle mě důležitý si uvědomit, že sexuální výchova není jenom o sexu. Měla by být i o dospívání, o veškerých změnách, co nás čekají, ať už po fyzické nebo psychické stránce, o našich nějakých vnitřních pocitech, vnitřním dozrávání, hledání sebe sama, o našich vzájemných odlišnostech a schopnosti ty odlišnosti navzájem respektovat a tak dále, a tak dále, a tak dále těch témat, o kterých bychom měli ve školách mluvit a které by se daly shrnout pod téma sexuální výchova, je strašně moc. Hlavně dokud v našem mediálním prostoru budou zaznívat podobně šovinistický vyjádření, jako je třeba tohlensto, anebo tu bude eskalovat kauza podobná Dominiku Ferimu nebo Pražský damu, tak se pořád máme ještě hodně co učit. Ze zpráv, kterými jsem otevřel tohle video, by se dalo číst, že sexuální výchova na našich školách prakticky vůbec neexistuje. To naštěstí není pravda. Na spoustě škol se naštěstí vyučuje, občas ale ne úplně tím nejlepším způsobem. Na hodině, která trvala 45 minut, nám učitelka řekla pouze, že je přirozené, že se nám začínají líbit holky. Chudáci kluci, kterým se třeba líbí kluci. Na základce jsme měli sexuální výchovu asi dvakrát a to nás jenom naučili, jak si nasadit kondom. Nebo byla jen jedna hodina na občanské rodinné výchově, kde jsme si přečetli text ve stylu děti nenosí čáp. Wow. Potom jsme si řekli o dvou druzích antikoncepce, o kondomu a hormonech, ale nikdy jsme se nebavili o tom, jak se přesně používají. A očividně ani o tom, že ani zdaleka neexistují jenom dvě. Chudák moje kamarádka, která se o toto téma na rozdíl ode mě nezajímá, a když učitelka řekla, však vy víte co, tak se na mě otočila a řekla, co?
Oh. Však vy víte, co je asi nějaký nový Lord Voldemort, nebo nevím, nebo to asi nechápu, proč se o tom nebavíme napřímo. Každopádně ano, to, co tady slečna zhrnuje, je v podstatě v základu to, co už jsem před chvílí řekl. Sexuální výchova na českých školách je takový to strašný o pohlavních nemocech, pak něco málo o kondomech a pak se odblíc holky někde stranou a tam jim říct pár slov o menstruaci a antikoncepci. Přičemž klukům se o těchto tématech neřekne prakticky vůbec nic, takže o tom pak vědějí velký kulový, a to taky není úplně dobrý. O čem se naopak ve školách nebavíme takřka vůbec, takzvaný konsens, neboli nějaká etika vzájemného chování jeden k druhému, tak abychom se navzájem neobtěžovali a všechno bylo v rámci nějakých mezí. Jak totiž vyplynulo z mého průzkumu, o konsensu se na českých školách bavíme ještě méně než o pornu, masturbaci či orgazmu. Čímž neříkám, že se o těchto tématech ve škole nemáme bavit vůbec, naopak si myslím, že minimálně alespoň nějaký základní vysvětlení těchto pojmů by do výuky sexuální výchovy určitě mělo patřit. Ale sakra to, že se ve školách prakticky vůbec nebavíme o tom, co je to sexuální obtěžování, jak se bránit, jak mu předcházet a hlavně, jak se nechovat tak, aby jeden člověk obtěžoval druhýho, to je strašně smutný. Právě tady vidím asi tu největší mezeru, co aktuálně v téhle oblasti v rámci českého školství máme. Velmi zajímavým zjištěním pro mě ale bylo, že na některých školách dokonce existuje samostatný předmět sexuální výchova. Třeba tady. Ve škole máme jednou za dva týdny sexuální výchovu. Je to dvouhodinovka a tak stihneme probrat více věcí. Dle mě probíráme vše potřebné od pohlavních orgánů, pohlavních chorob až po ochranu. Nebo my máme předmět, který se jmenuje rodinná výchova. Je to něco jako občanka, jen tam probíráme jiné věci. Od poloviny 7. ročníku do konce 8. ročníku je výchova sexuální. Tyhle zprávy vypadají na papíře nebo v telefonu, respektive mega dobře. Škoda jen, že to, že se nějaký předmět pravidelně učí, ještě není úplně záruka toho, že se učí dobře. Nedávno k nám do školy přišla přednášet jedna paní právě na tohle téma. Tentokrát už mělo jich k tomu, co každého tak trochu alespoň v hloubi duše zajímá. Jsou ty pojmy, které ostatní používají, ale já jim nerozumím. Například orgasmus, masturbace. Bohužel nic z toho nebylo vysvětleno. Odešla jsem akorát naštvaná z jejich hloupých staromódních názorů. Její až fanatické názory, že potrat je vražda a že je vždy lepší dítě porodit a dát ho k adopci. Dále máme na seznamu například velký nesouhlas s pouhou myšlenkou na to, že se uvažuje o schválení manželství jednopohlavních párů a celkově nenávist k LGBT. Já už to asi ani nechci dočítat. Ale já chápu, že tyhle dvě zmíněné témata, potraty a manželství pro všechny, jsou pořád ve společnosti extrémně třaskavý téma a že každý Lojze z Horní Dolní má na to úplně dokonale diamantově vybroušený názor, aniž by si nějak vlastně uvědomoval kontext a příběhy lidí, kterých se třeba konkrétně tyhle ty témata osobně dotýkají. Naprosto špatně je na tom hlavně ta nulová schopnost respektovat názor cizího člověka. Ale to je vlastně obecně takovej veliký problém českého školství. Taková to nedotknutelné ego učitelů. Taková ta vyučovací metoda, budeme spolu debatovat a budeme se spolu bavit, ale jenom do té doby, dokud budeš mít stejný názor jako já. A to nejhorší nás teprve čeká. Sexuální výchova z cirka 7. třídy? Ve zkratce to bylo sex rovná se velký špatný. Nemějte ho. Pak kondom na banán, pak naprosto strašné grafické video porodu, přímý záběr na ony partie, spousta krve a chlupů, no hnus. Vím, že dva kluci omdali a jedna holčina se pozvracela. Od té doby mám fakt obrovský strach, že bych někdy měla rodit, i když děti do budoucna chci. Tleskám tomu pedagogovi, co tohle vymyslel. Ať žije strach! Minulý rok v 8. třídě jsme měli nějakou přednášku ve vědě, která byla ale zatím snad nejhorší. Nejdřív jsme se dívali na různé prezervativy, ale pak jsme dostali 50 obrázků mužských přirození, kde na polovině byly penisy s erekcí a na polovině normální nevzrušené a měli jsme k sobě přiřazovat páry, které k sobě patří. I jakože slyšel jsem už o hodně věcech, ale penisové pexeso, to je na podobný úrovni jako sexuální bingo, který jsem nepochopil taky. To máte jako zaškrtat, co pro vás platí? Má modré oči, baví ho matematika, těší se na sex, chce se stát prodavačem sexshopu, není homosexuál. Já jsem asi hloupý a omezený, ale asi nechápu, čeho se tím ten učitel snaží dosáhnout. Jsme čistě klučiští třída. Přednášející nám dal za úkol popsat svoji ideální přítelkyni, když mu ostatní začali říkat, že by měla být milá, hodná, chytrá, tak je zarazil s tím, že měli napsat velké prsa, zadek. Je, sexismus a objektivizace, to jsme tady ještě neměli. V 8. třídě nám učitel rozdal papír s názvem Odchylky a úchylky, kde byly ve sloupečtích pod sebou napsána jak plyšofobie a pedofilie a hned vedle bisexualita a homosexualita. Bomba. A tenhle pán jde ještě mnohem větší bomby. Pohlavní nemoci řekl, že vynecháme, protože ne všem je příjemné o tom mluvit.
To je, jak kdybychom vynechali holokaust. Protože ne všem je příjemné o těch zvěrstvech mluvit. Mně už z těch zpráv začíná být fakt zle. To naše paní učitelka má k tomuto tématu pevné pouto a o svých sexuálních touhách a uspokojeních nám vypráví velmi děsivé příběhy i z detaily. Nebudu to tady rozebírat, ale i to, že se odváží učitelka před 13-letými žáky popisovat, jaký pocit je to mít sex, je vážně ujeté. Plus u hodin sexuální výchovy učitelka dělá hodně divné zvuky a to chodím na základku dost. Já myslím, že bohatě stačilo. Z posledních několika zpráv mám pocit, že sexuální výchova na českých školách je naprosto dokonalá továrna na pocit méněcennosti, úzkosti a deprese. Což není úplně to, co by měla sexuální výchova způsobovat. Ale až tohle video nekončíme tak strašně negativně, přišla mi i řada hezkých zpráv. Například, navštěvuji pedagogické liceum v Brně, které je církevní. Sama tady křesťanka nejsem. V rámci etické výchovy teď máme asi 5 hodin sexuální výchovy. Upřímně jsem se toho bála, ale máme takovou mladou učitelku, která to s námi probírá velmi objektivně. Bavili jsme se o pornografii, o souhlasu k sexuálním aktivitám, o antikoncepci, o tom, jak vypadá pohlavní orgán, spíše, že každý je jedinečný než z biologického hlediska. Dokonce jsme se sepsali i dotazy, které nás zajímají anonymně do sklenice a zodpovídáme si v hodinách. Já bych nečekal v životě, že tato zpráva přijde z církevního licea, ale přesně takhle bych si to představoval. Obecně o téhle metodě, že anonymně naházíte otázky do sklenice, učitel pak vytahuje a zodpovídá, mi přišla řada zpráv a tahle metoda mi například přijde skvělá. Takže pokud tohle video teďka třeba sleduje nějaký učitel, který sexuální výchovu vyučuje a nevíte si rady, tohle je možná jeden z nejlepších způsobů, jak tohle téma na vaší škole otevřít. Něco podobného plánujeme i my v rámci našeho podcastu Polštář. Chceme vám dát možnost položit otázky, na které se třeba v základních dílech nedostalo. Takže pokud se vám hlavou honí nějaká otázka, na kterou byste chtěli znát odpověď, tak běžte na můj Instagram, na mém profilu ve výběrech Polštář najdete storíčko s takovým tím kastlíkem otázkovým, kam můžete napsat cokoliv, co se vám honí hlavou. V jednom z příštích dílů se tomu trošku podíváme na zoubek. Ale teď ještě naposledy zpátky do škol. To, že ta situace není dobrá, víme, ale co s tím můžeme udělat? To je složitá otázka, na kterou se nehledá odpověď snadno, ale myslím, že ta nejjednodušší a nejrychlejší cesta je začít odspoda. Ministerstvo školství totiž vydává jen takový hodně obecný plány toho, o čem by se tak nějak mělo mluvit. Každá škola si ale přežvíkává po svém a každá škola vlastně ve výsledku ta témata učí po svém. Pokud máte pocit, že na vaší škole to nefunguje, chcete s tím něco dělat a chcete něco změnit, doporučuji asi sebrat trochu odvahy a odhodlání a pokusit se s tím něco udělat. Buď to přes nějakou studentskou radu nebo studentský parlament, který třeba na vaší škole máte, nebo přes nějakého vašeho oblíbeného učitele, u kterého víte, že se za vás přimluví někde dál. Nebo třeba cestou toho, že sepíšete nějakou petici, kterou odnesete řediteli školy. Věřím, že tohle video sleduje spousta aktivních žáků, kteří s tímhle chtějí něco dělat. Držím vám palce ve vašem boji. A já bych vás rád závěrem, jako takovou malou odměnu za to, že jste celý tohleto video zvládli až do konce, rád vzal na malou procházku. Tak pojďte. Vítejte ve spletě nekonečných rozhlasových chodeb. Právě tady, na tomto místě, v tomhle studiu, celý Polštář vznikal. No, jak už jsem říkal, podcast Polštář už je venku, najdete ho na můjrozhlas.cz, případně na dalších streamovacích platformách. Takže poslechněte, napište třeba dolů do komentářů, co si o tom myslíte. Budu se na všechno těšit a... Čau.